Oh,
Osobně víc, jestli můžeš, protože tak matně tápám jsem tam. Takže jo. Dáme si tady jednu ňůvku, jak říká Peťa. Dáme si jednu ňůvku připravovanou na další mapičku. Chtěl bych to věnovat svému bratrovi, hrající juniorovi, Cernátovi, dej se dokupy a všechno bude fajn. Oči jako vrata! Takže dáme si naši novou klipovku, kterou i dnes budete žít 8. se podívejte na očko a jsme tam v tom.
v Madhouse, jsme v Madhouse, se koukněte na to u piva. Takže poslední, takže další věc, z posledního alba, Deviantická klipovka, děkujeme pode Corporate, děkujeme Evičce, Kinovi a Kivimu. Dík! To, že bude lítat do vesmíru. Koníčky jsou rozdílné, takže další věc, my jsme chtěli věnovat těm, kteří jsou našich srdcí nejhlouběji a věnovali bychom to Slamakovi.
situaci a politické scéně. Takže další věc pod názvem Dýko!
Ojoď! Kokotín. Chtěli bychom pozdravit kluky zo Smaku, na to se ukázali, takže další písnička pro ně jsou naši kamarádi. A pro vás všechny budu čistě šílení! Always in one side of my young wife's kitchen. I'll be
Našim kamarádům a všem, pilotní věc naší připravované desky pod názvem Vlastní ksicht. Takže pro kluky z ksichtu dík. Go!
moc.